Zdravím tady Trout, vítám vás u 8. dílu kampaně za Davizar, kdy nás nejdřív čeká souboj karavan, protože jen jedna parta může mít pod palcem obchod přes horské průsmyky. Mě by zajímalo, jak dlouho to tady ještě vydrží, protože máme v plánu zaútočit na Velkou Kataj, což pokud se nepletu, my jsme s Velkou Kataj bojovali naposledy za Zínče. A to už je nějaký ten pátek, takže... takže to bude celkem zajímavé. Kluci tady mají co? Kluci tady mají jednu tu velkou sochu a kopec. Dobře. Palebnou sílu mají teda větší. Palebnou sílu mají větší. Ale my zase máme trošku brutálnější sílu. Máme jednoho dračího ogra. Ideálně tohohle chlapce chceme dostat právě na... souboj s tou sochou. Podpoříme ho ještě střelcema. Tak, podpoříme ho ještě střelcema. Dobré. Co oni tady mají, kluci šikovní? Mají tady nějaké kopie? Pak tady mají nějaké crossbow. OK. Tenhle ten pán a jeden raketomet. Jsme pod palbou? Zdal se mi to, nebo nejsme pod palbou? Co to je? Dobře. Takže ty zautoč sem. Vy to začněte obíhat. Ty musíš tady. Teď se mi zdá, že se tady nic neděje. Dobré. Co s tím mamutem? Hele, já nevím, co se děje, ale mám pocit, že se mi to zase buglo, jako. Mám takové podezření. Hraničící s jistotou. Že je to zase jakoby rozbité trochu. Tak, naběhněte. Jo, dobrý, tady to střílíme. Dračí ogr dostává přes držku, ale to proto, že tady jsou... Hala, partnici, my se musíme dostat sem. Běž. Dobrý. Tak, hala, partníky jsme sem dostali. OK, Musíme to trošku podpořit. Já bych do toho dračího granera přišel. Dobré, tady máme mamuta, tak tady zkusíme narvat ogry proti tomu chlapci. Dobré, tady to je obklíčené, výborně. Mamut naběhne sem. Ježíš, tady někdo strašně řve. Tak, jak to tady vypadá? Zap to, on má úplně huby a neživot. Stačí jedna dobrá rána je po něm. Dobře, tak možná dvě.
To jak možná... Ogři jsou minus? Ne, ogři nejsou minus, to je zdrhal někdo jiný, dobré. Dobré, ta hora je minus, pecka, naběhni sem. My to tady začneme zpracovávat. Tak, super. Tak to... Nevím teda, proč nestříleli kluci z začátku. Je mi to celkem jedno. Tady máme supporty, střelbu... A už to zdrhá celé. Tak, OK. Ukončíme bitvu. Ukončíme bitvu, ztráty. Ztráty jsou celkem OK, ale nevím, proč jim nestřelilo střelectvo. Střelci se taky zpamatovali docela pozdě, musím říct. Je to zvláštní v těch bitvách, nevím, co se děje, tohle se nikdy nestávalo. Když tak mi napište do komentářů, kdo jste hráli karavany za nějakou frakci dřív, teda před Davizary měla jenom velká Kataj. Jestli to tam prostě se bugovalo vždycky, anebo tohle je novinka. Doufám, že se to nějak doladí, protože ty bitvy... Tady by právě mohly být zajímavé tím, jak máme různorodou armádu, nemáme ji optimalizovanou a do toho od každé jednotky trošku a bojujeme proti taky menším skvadrám, které mají ale třeba pár elitních elementů. Tak takové bitvy mě baví, to bych si rád zabojoval vždycky a s takovou na to ztrácím docela chuť, protože kdyby tam byla ta artilerie, měli bychom mnohem větší ztráty na pěchotě, pokud by zaměřili pěchotu. Museli bychom dělat úplně jiné věci. Tak, armádě se rozšířil mor. Obsaď toto sídlo. Normálně neuvěříš, mám to v plánu. Nevím teda, jestli to stihnu za 6 tahů. Ale teoreticky bych mohl. Tak, můžeme se tady prokopat párkrát, když už jsme tady. Tohle je hraniční provincie, takže chceme hradby a veřejný pořádek. Tak, do toho druhá partička. Tady máme naverbované gobliny. Takže valíme tímto směrem. Musíme zastavit průnik velké Kataje. A co budeme dělat teď? 2000. Já bych asi nejvíc ocenil zbraně, jo, to bychom mohli. 400. Tady chceme zbraně, tady chceme důl. Tady to zatím počká. Skála hltáku. To je uprostřed, takže teoreticky tady můžu udělat veřejný pořádek. Kraj Gnoblarů, to je zde. Tady chci taky toto. OK, mě teď poskočí docela solidně, si myslím, výroba těch věcí. Ale otázka je... Já potřebuju asi nejspíš rašnout páté levely těch věží, abych si zvedl vliv v konklávě. Což mi zní jako dobrý nápad, rašnout páté levely ve věžích. Já teď docela nahodím ty, já teď docela nahodím tu výrobu. Nemyslím si, že to bude zas takový problém. Tady budeme mít nějaké zbraničky, tady se to rozděluje, předělává a vy to. Potřebuji se dostat sem do Kataje. Diplomaticky. Můžeme na někoho působit diplomaticky. Obchodní dohoda, proč ne? S Tongama můžeme jít jako a to nám nic nepřinese. Mír, jakmile zlikvidujeme, velký byk, my jsme dostali levely někde.
Jo. Tady. Pán vůdce karavany a já si dám kapacitu nákladu. Jsem zjistil, že to potřebuju. Tak, super. Chtěl by to udělat inventuru ve vybaveních, ale já taky potřebuji udělat ty příběhové bitvy. Kurňa, tolik věcí, co tady musíme zdrobit. Dorazit orky, to je prioritka první. A pak se budeme bavit, co dál. Válka s Katají. Tady záleží, jestli to půjdeme odrazit komplet. A nebo... O, sakra. Okej, to nebudu s goblinama bránit, to jako nemá vůbec smysl. Kluci nám rozjeli naši těžební kolonii. Do háje. Přidá jednu jednotku do žroutu. Určitě, tisícovku to si můžu dovolit. Tak, pojďme na to. Jo, on mi to jenom vyplenil, aha. On mi to jenom vyplenil, dobré. Tak to jsem čekal, že to zabere. Tak. Jo, tady se můžeme podkopat, ale úplně blbě. Tak, podkopáváme se. Jestli se tam nedostanu ještě ani v příštím kole, tyjo, já potřebuji udělat, a to stejně se nedostanu. Dračí ostrovy, nic zatím, i 3000, za chvilku budu mít na level, 3000 tady, za chvilku budu mít na level u těch. Já bych to mohl i tady předělat, teoreticky, protože tady už jako... Já bych to tady mohl teoreticky předělat. Normálně na, že tady chci dávat pracovní sílu. Že tohle se nám dává prdla, jestli já si radši zvednu pracovní a pojedu normálně fabriky. Takže tohle musím nejdřív opravit. OK. Dobře, a tady to předěláme na továrnu teda tím pádem. OK, tam to předěláme na továrnu. Jo, a tady už vím, že budu všecko muset suroviny, takže to ne, to chci, já chci tady patý level. Což je 4,5 a můžeme další konvoj, OK. Takže. Přidat velitele a ty půjdeš k temným elfům nebo někde. Šestce, tady za zbraně, Dobře, půjdeš sem. Já nemám prachy. Aha. Já bych se tady... do prkna. Kde jsme dali co stavit za šílené peníze? Tak, už si můžeme dovolit vyslat konvoj. Chceme to dostat tady a vyslat. Konvoje, biznis se musí točit, konvoje mají přednost. Protože on to se může stát, že on to teď bude chtít zabrat, že jo? A co je tohle za partu? Jo, to je ta parta, co jsme s nima měli, co jsme s nima měli mír a oni nám tady vyto. Já jsem jim měl dorazit, já jim nevěřím ani náhodou. Já jim nevěřím ani náhodou, uvidíme co teďko... já jsem to věděl, hele. To zabral? Ha, trpaslíci vyhlásili válku. OK, OK. A oni válčí.
Oni tady válčí z půlku světa a vyhlásili válku i nám. Jo, jo, proč ne? Já to v pohodě zvládám. Žádný stres. Tak, borci se... Ale. Borci se stáhli a ještě nás tady budou plenit, jo? Dobře, ale tady máme trošku pro... A když to je základní armáda. Není to základní? Mě tady chcípaj. Nefritoví válečníci by měli být základ. To znamená, já bych to tady měl, ale já zůstanu u sebe. Přepadení nenachystám. Dobré. Tak, jo, jo. Teď se tady dokážu podkopat. Což je samozřejmě náprd, protože nejdřív to musím zlikvidovat, že? A oni tady verbují noční gobliny a tak? Kde to tam sebrali? Dobré. Dračí, jo, dračí ostrovy, nic. Tady zatím, te, jo, tady chci zbraně, vidíš to? Doly. 2,5 to zatím počká. Kraj Gnomilaru, takže toto. Vládnutí plus 3, to by se mohlo hodit. Wow, jo, jenže já už teďko mám málo... Teď mám málo lidí normálně. Neuvěříš, že mám fakt málo lidí. Potřebujeme víc dušiček, víc bitviček, víc všeho, kurník. A taky už to splitujeme, je pravda, že my už to splitujeme do více těch, no. My už to splitujeme do více... provincií. Možná není dobrý. Půjde v klidu. Tak, 216. Hnedka další pracovní smůla. Ne, nebudu ti dávat obranné spojenectví. Musíš mi tam do toho něco dát, nejenom jakože si jenom vezmeš. Ale jdu. Tak. Tak. Tak, tady mám základnu. To je tohle. Tady chce toto zrušit. Potřebujeme vypadnout a valit směr. Dobré, ale tady už máme kouzelnické věci všechny, co potřebuju. Takže buď budeme vylepšovat armádu. Což by asi mohlo být. Když víte co, já si nejdřív vylepším tady tohodle. To bude míň a... Tak toto... Mistr Čepele, muška, nezasažitelný, dobré, může být. Ty máš za chvilku 18. level taky. Švihej to sem. Tak, super, máme 14 000. Což je docela dost, ale... Jo. No víme teda, zjistil jsem, že chci... Že jo, ty vyšší levely těch... měst, ať můžu dělat svatyni Hašhuta všude. Orlí hnízda, kde je tady? Jo. Takto. Takto. Sedm a půl se mi dávat nechce teď. Sedm a půl je trošku moc. To dám radši 7,5 zde a dostanu se k nejlepším trpajzlíkům. A... Jo, 1500, tak počkej. To chci spíš tady.
protože to mi dá úplně šíleně jako věcí. To mi dá úplně šíleně zbroje. Tak, 300 surovin. Budeme vyrábět hromady zbraní, jako hromady. Takže potom teoreticky můžeme vzít. Potom teoreticky můžeme vzít a fakt prodávat zbraně. Zbraně. Tak, tohle. Potřebuji opravit. Dobré. Tak, okej. Vím teda, že tady do těch krajních nechci dotahovat lidi. Tady chci, protože tady se rozjíždí těžba ve velkém. My když budeme bojovat, tak ty lidi mít budem. To stejně platí. Já se to nedostanu? Jaj. Já jsem měl být trošku blíž. Já což nenaverbuju teďko. Dobré. Tak příště. Buď anebo se stáhneme dolů a dole doverbujeme to nějak na ty pušema. Ale tady asi fakt pojedu skoro full gnoblady, protože proč ne? Máme bleskový úder? Máme už bleskový úder. Tak, bleskový úder. Potom si dáme bezcitná krutnost. 20. level, ty byl nesmrtelný vždycky, takže to je cajk. Si nahodíš smrtící útok. Jo. Ale já potřebuji vylepšit i tady střelce, když už je mám, že jo? Já potřebuji vylepšit i totok. Výborně. Budeme se kamaradit se Zinčem. Sakra. Jú, oni válčí, a sakra, to jsem neměl možná, oni válčí tady s těma druhýma šaškama. A že byste nejdřív zmasakrovali ty jiné trpajzlíky? O, super. Spojenci Hashuta. My si hodíme obranné spojenectví, to je geniální. Proč je to geniální? Přidá jednotku Vargulf. Nekonečně. Pasivní schopnost degenerace. Hohoho. Moment. Ty máš co za hůlku? Možně popálení mrazem. Fyzická odolnost, OK, ty máš taky dobrou. A ty máš unikátní pro sebe, ne? Takže to ti nechám, to tam nechám našemu dalšímu kamošovi. Tady máme, co to zase je? Zbudovat základnu? OK, proč ne? Já jsem teda základy nikde nebudoval, jo? Já jsem teda základy nikdy nedělal. Vždycky třeba jenom nějaké kulty a to se tam spamuje samovolně. Ale máme spojence, což je strašně super. Ten tady jako odvážně to tady drtí. Takový vypad. Hádám, že velice brzo budeme válčit s Kislevem. Ale Kislev vypadá, že není tak na tom dobře, jak by mohl být. Nebo jak by měl být. Tady bych to zřezal nejradši. Potom, máme vliv ve věží. Tak, můžeme tady něco. Střelecké nebo kontaktní pěchoty.
Ale jo, já si to dám. Zavedu křesla, teď máme křesla tady a potřebujeme 3 kila. To nepotřebuju. To chci, já chci zátěž. Nejlepší je, že tady potom za 600 máme krásné konfederace. Tak, ti jsou minus. No a my teďko potřebujeme tady tuhle armádu dostat zpátky. Když tak si doverbovat nějaké jednotky, to by nebylo vůbec špatné se stavit jako doma. To není zase tak daleko, jo. Vlastně potřebuji se dostat sem. Za 6 tahů to tady tak akorát bude. Se mi bude zvedat kapacita na pěchotu nebo střeleckou pěchotu. Což je fajn. Takže trošku doladíme armádu, zrušíme tam některé gobliny asi. To bylo hrozně cool. Zbraně teď budou přibývat docela brutálně rychle. Tohle je taky dobrý. Tohle budeme sypat do zhanských věží, ať můžeme potom dělat chrámy Hašhuta. Co se týče výzkumu. Jo, já chci tady stoupat jim. Chci tady vliv v konklávě prostě. Uctívání obětní kádě. Bude všecko jedno s druhým. Potřebuji se tam dostat na ten vliv, ať mám vliv navíc. To se zaplatí. Mě by zajímalo, jestli oni taky můžou dávat ty horní ty, že by dali třeba konfederaci se mnou, jo? To by byla hodně velká blbost. Leda to udělat chytře, nevzít žádné křesla dole. Jakože v té před tím věží. A... Tak, teďko valíme prostě tady tudy. Koukejte vypadnout, kluci. A jestli se proti mě spíknete, tak vás normálně rozsekám zase. Hele, tady jsou další, normálně. Tak, mohli bychom nějaké peklo kanony si udělat. Tři tisíce a 1500. Vyzkoušíme hru zotřasa. Protože tenhle ten pekelný kanon. Protože tenhle ten pekelný kanon jako poloviční. Tak, sice nás to stalo nějaké prachy. Máme vliv v konklávě. Ale to je, že můžeme zabírat tady nějaké křesla dole. Což mě jako netrápí. Já si šetřím tady nahoře. Tak, můžeme tady nějaké věci, ale to taky nepotřebuju. Zatím. Jdem na ně. Ale zdrhaj. Nezájem, kucí. Založíme základnu. Tak dáme, že stoupá dým. Tak, tady to chceme opravit. Ty už tady mám, takže tady můžeme dát prostě... Jo, hoši, hákujte. Mám 2600, takže dračí ostrovy jsou jasný, to je dvojka. Když to tady celé popadalo, to nevadí. Tak, tady jsem chtěl tohle, že jo. To jsou zbraně, rychlost výzkumu, nějaké děla.
Tohle rozpustím, protože ta údržba je drahá. Tak, a teď je otázka, co s... Aha, výborně, no už to tady zabrali konečně, takže nemusím na ty ogry. Teoreticky, já bych mohl s váma jít naverbovat ty jednotky a dovést si to tu, že? Dovést si to hlavní armádě, to by nemuselo být úplně špatné. Každopádně ty si teďko dáš... Dáš si ostražitost, bezuzná krutost, to je klasika. 21. level, tady toto. No. Ty půjdeš dolů. Naverbuješ si něco a dostaneme potom ty gobliny z toho. To by mohlo fungovat. Manufaktura. A? Pasivní střelný práh a tak, kurník. A dobré, to ještě zatím nebudu pasivně, ještě potřebuji postavit hromadu baráků. Jako s tímhle opatrně. Diplomaticky na tom nejsme špatně, aspoň na nějaké straně spektra. Tak, ten vliv v konklavě je super. Já tím pádem řeknu, že chci tohle si dát. Jo, 11 tahů a potom obětní oltář. A hned uvidíme. Tak to... Uvidíme, co tahle parta, jestli jako se stáhne, nebo co... Ty kráso, já jsem je měl zřezat. Tam mají teď nějaké ty... Tam mají samé nějaké hnusy. A uvidíme, jestli se budou, jestli budou nebo nebudou, no. Jestli ne, jako jestli se nebudou stahovat. Ah, vypadá to, že se stahujou, nechcou bojovat s náma. Super. Tohle parta jako se nehybe zatím. Tak, teď co tady? Já si myslím, že... My než se sem doskačem, tak to ještě nějakou chvilku potrvá. Takže získáme výhodu, že zaútočíme tady na to město. No, dostaneme to ještě kousek dál. Chceme druhý level. Tři tisíce, výborně. Tak, to totiž trvá docela dlouho. Ono to totiž trvá docela dlouho. Tak to. A těch zbraní už je fakt docela dost. Nebo já teda jako nevím, jak vypadá docela dost zbraní, ale mě to přijde jako docela dost. My jsme teď nedávno měli 50. A výborně. Může být. Přesně tak to, takhle bych si to představoval. Že s velkýma hráčima z řad démonů, tak... uzavřeme dohody. Budeme řezat jiné prostě frakce. Co to kurci? Kde se to tady vzalo? Ne. Kde to se bral? Tady, že? Doprkna. No. Dobré, zatím to necháme být. Uvidíme, jestli půjdou dál. To nemusím zatím asi. No, když to neudělám, tak mi to tady bude furt svítit, že? Kurník. Dobré.
Tak já to teda udělám. Jo, konvoj. Tak, super. Ne, tady. Přidat velitele. No a ideálně by teď možná bylo jako v zbraně odvést. Tady. Ale tolik zbraní já nemám zatím. Tak. Každopádně tady máme. Tady nemůžem. Tady máme 600. 700. 600. 400. Jo, to je ta dobrá armada. Tak běž. Pak tam budeme prodávat zbraně, až se k tomu dostaneme nějak rozumně. Tak, máme křesla ve věži. V podstatě to tady můžeme teď skoupit všecko. No já nechci. Já půjdu sem na tu konfederaci, to bude jako, to bude ta strašná sranda. Tak, máme továrnu, to tady zbourám. Wow, tohle dělá surovin, jo? 500, to je kruté, jako to je hodně dobrá věc. Takže tady určitě chceme posílat lidi. Chceme tady určitě posílat lidi. Tady tohle chceme vylepšit. Mrkejte na to, ty suroviny, jak to roste nahoru. To je brutál. 16, 17, no prostě tak to jdeme utracet. Jdeme utracet, máme 2600 za kolo. Potom ty chrámy Hašhuta, tyhle ty srany. A tohle se tady sebralo odkaď. Tohle se tady sebralo odkaď. Oh, pořadí síly. Always ready for a headbutting coin. Chaos up, marauders all. Legie krvavé královny. Matří sídlam, tak ne, zatím ne. Teď ti chcou mír, no tak to zapomeň. Jako. Teď to máš blbý, že chceš mír. To máš jako dost blbý. My budeme expandovat tamtí směr. Aha, s nima nemůžu vyjednat si mír, to není dobře. To fakt není dobře. Hele. Možná jim zase čapnem konvoj někde. To by bylo hodně cool. Tak, na chvilku máme křeslo. V té nejvyšší radě. Ne, zapomeň. Jdeme válčit s Katají prostě. Kde se to tady bere všecko? Oh. Na ostří cekery, tam jsou mamuti, ti to využijou brutálně. Tak. Já se tam jako nepotřebuju spát, ale byla to taková krásná moje narazníková zóna. Já tam zkusím zabrat. Sídlo je obleháno, které zase? Jo, ono to totiž je jako fakt super narazníkové pasmo. Protože proč ne?
Tak. Okej, tohle už je lepší cestování. Jo, tady nás oblehli. Dobře. Nemám problém. Potřebujeme lidi do dolu. Tak, teďko tady to by mělo být chvilku v cajku. Ty seš tady. Potřebuji dostat sem, abych mohl verbovat. Já si tam potřebuji dovést armádu. Tady někde musí být ti... nějací previti, ne? Nebo co to tady? Kde to tady? Kdo to tady kde byl? Kdo mi to vyhlásil válku? Nějaký tady papagaj pochodující, nebo co to kurňa bylo. Dobré, tak asi nic. Máme 2900. Tady, co s tím? Já si myslím, že tohle je teď hodně dobrý, takže vezmeme a rozjedeme ty fabriky. To je přesně to, co jsem tady chtěl mít. Fabrika, suroviny. Zatím druhé levely. Opatrně s tou zatěží, tam musíme jako... Tak, druhé levely. Jasně, a tady potom můžu legendární barák. A je ten legendární barák důležitý? Vládnutí celá frakce, no to bych řekl, že je docela dost jako důležitý. OK. Zlonovinová stezka, tak tady to chce prachy, že jo? Jo. Tady to chce prachy. Tady to chce suroviny, které máme. Super. Tady to chce peníze, abychom měli suroviny. Geniální. Tak, utratili jsme všechno. Máme 6000 příjem, 2400 zbraní. Už ji začneme obchodovat se zbraněma, já to jinak nevidím. Tak, teď jsme se dostali sem, pak potřebujeme Hašutovo pouto, rituály, tam už jsme za chvíličku. Tam už jsme za chvíličku, to nám poskočí, vyrábíme teď brutálně zbraní, jakože brutálně, to je jako psycho, to je jako hodně dobrý. I když nejedeme úplně na 100%, tak to vůbec nevadí. Tak, co tady s tebou teď? Teď si potřebuješ vylepšit gobliny. A když vyrábím teď tolik zbraní, tak bych teoreticky si mohl vzít a vylepšit si nějaké jednotky. To by bylo tež hodně dobré. To ale myslím, že můžeme vylepšovat okamžitě, takže na to máme čas. Jako tady, proč mě přepadl ten blbe? Jestli jel tady dolů, no tak potěžko ještě, protože to přijde další město asi. Ti dělníci to jako nezvládají bránit, to je spíš psychologický efekt, že to tam je. Jak můžete vidět, tady se na to už úplně rezignoval. Protože prostě ne. Já bych mohl. Příští kolo bychom si mohli dát bitvu. Příběhovku. Což? Máme jich tam přehršel. Ne, dobrý. Ne, nechci, děkuji. Já ti přeju vše nejlepší, hodně zdraví, štěstí, dlouhá léta a tak dále. Tak, tohle nám krásně nahazuje, to je pecka. Tak jo, jdeme si teda dát bitvu. To znamená, tady máme nějaké teleporty. Zis v konklávě. Tyhle ty věci v armádě. Dobré, jdeme pro amulet, s trpaslíkama, až dostaneme trošku těžkých zbraní. Okay. Wow.
To jsem nečekal, tak jdeme na to. Musíme snipnout toho nekromanta, tam tady jako není co jiného řešit, jo. Musíme vzít, snipnout nekromanta. Kdybych se tam měl na něho kdybych měl na něho vletět tady s naší jako prostě partou, jo, to je. To musíme dát. Tohle rozstřílíme, to je relativně OK. Chtělo by to nějaké hala party nebo něco přidat si. Přesně tak, žádné narušování vyrobí. Tak fajn, jdeme na to. Ok. Hele, klid. Tak. Máme přece to postavení s pár jednotkama. Což je tipné. Nemrtví nejsou nejrychlejší, nemají letající věci. Dobře. Počkej, já to tady potřebuji trošku doladit. Takže budou trpoši. Takhle, jdete dopředu. Tady bude hromada goblinů. Tak. To bude hromada goblinů. Takto, hrdina výborně. Náš byk. Taky superově. Tak, pojďme. Tak, kde je ten jejich nekromant? To musíme najít. Nekromant, výborně. Tak jo, já už tady musím se podívat, co tady mám kde zakouzlat. Já jsem je tady brutálně dlouho nepoužíval. OK. Tak počkej, ne. Tak. Takto. Jistím bykem na to nekromanta. Tak to tady vypadá. Tak to. No a to bonusy, tak já potřebuji, ať se nám to tady za to. Moment.
Hoď to tam. Ojo, co to tady hoří? To taky není vůbec špatné. Tak, Necroman je down. Výborně, ještě tady máme nějaký výbuch. Tak, mohli byste se rozpadnout, prosím, děkuji. Asi dobrý. Tak, další horda kostlivců. A mají nějaké letající potvory, s tím musíme opatrně, okej. Takže. Hoši vy. Zaujměte postavení tady. Ty zaujmi postavení zde. Střelci zaujmou postavení tady. A partička vy tady do lesa, možná je budete jako kydlit. Střelci vlci, vy půjdete sem. Bake, tady vy za ně. Vy taky za ně. Ty jdeš sem a ty jdeš sem. Money, máme hromadu. Jaj. Mohli byste prosím vychcípat? Potřebujeme se nachystat. Dobře. Změna plánu. Vy zůstanete tady. Vy jdete předně. Goblini všichni jdou sem. Tak, potřebuju v tebe, abyste tady naběhli. Bake naběhnul a začal to řešit, protože tady jako pár hnících mrtvol a dělá nám to také bordel. Škorpion, ok. Zase, potřebuji najít faraona. Kněz ličů, kostlivý vůz. Jestli je ten faraon kněz ličů, tak. Vyjdete sem. Ale opatrně. Zrobte tu linii, kurník. Co ti vlci moji? Že tady pokouším nějaký obchvat. No, něco tady hoří. Jako ty spely jsou psycho, musím říct. A nemáme manu, he. Okej, teď to tady za mnou naběhlo. A zkuste to tady sejmout.
Tak. Gobos, sem. Vy střílíte takto. Vy naběhněte sem. Kde mám tady pany trpežlíky? Kde mám ty druhé trpežlíky? Jo, a kde mám ty třetí trpežlíky? Takhle blbě, jo, dáme. Dobře, to nevadí. To nevadí, kluci. Musíme zastavit. OK. Tak. Zapneme si nějaké buffy. Mohl bych tady možná hodit nějaké bombardování, ale tím, že nemám manu, nebo mi tady respektive dochází mana. A ještě tady mám tady vás tak, že vy jsem super. Big. Toho škorpiona. Tak, co tady máme pěkného? Obrana. Kledbal. Ten na jednu jednotku, to nechci, to já radši tady hodím. Tady tohle. To mám bonusy, proto to je taky levnější. Tak, hoď to tam. Uáh! Protože oni jsou slabí proti ohni, to je tím, no. Tohle. Ukážeme se tam dostat. Ha! Na tebe jsem úplně zapomněl. A běhni. Tak, poslední parta. Nejspíš, jo. Blbý je, že já už nemám manu, no, ale... Mám ještě silné hrdiny. Přestaň mi tady kouzlit takhle blbě. Musíš ještě, že máte shieldy. Kde seš? Tohle třeba zlikvidovat, kurci. Ale, opočka, joha! Dobře, pruser. Tohle není dobře, já jsem nevěděl, já jsem myslel, že už tady jsem tady tyhle letí z boku. OK. Tak. Tak, naběhni sem, vy. Se kluci, kde jste? Tady. Vy se teda otočte. Já mám bombardování na nějakou pěchotu, to ještě můžu použít. To ještě jako počká asi. Teď to bylo někde na jeden spell, moment. Tady. Skvělé prý na hrdiny. Myslím, že je docela řežba. Goblini zdrhají, ale ne všichni. Vlci jsou bez munice. Vlci musí získat čas. Kruci, přestaň mi to tady vysávat. Dobře. Můžete se střelit toho lorda? Jo, se střelte toho lorda prostě. Obětujem vrky za bombardování, ale potřebujeme to tady fixnout. To ten škorpion. Dobré, tady je mrtvej. Zapte to. Pěkně. To jsem tam mohl hodit jindy, že? To jsem tam mohl hodit nějak. Ale zatím držíme. Kremelská válečná swinga, to musíme rozbít. My máme tebe, ty naběhni sem. Tak, máme hromadu střelců. Co je tohle? Kremelská válečná swinga, tak. Zkuste to prosím jako zabít. Tadle parta. Vy jdete tohle zdržet. A potom, a když to zdržíte docela dobře, tak já tady dokážu nahodit
To je nějaký pěkný spell. Ne. Dobrý, fuj. Jsem právě nechtěl, moment. Dobré, teď to drží, chcípá. Tak. Hej, může někdo zabít tu válečnou swingu? Ty jsi mi skoro umřel. No dobré. Dobré, swinga down. Střelci žijou. Nekrotek. Tohle už nerozdýchaj. Tady se to rozpadá. Musíme naběhnout dolů, ty si dáš léčení, tohle. Naběhni dolů. Zas naběhla ta. Super, ten bych není špatný, on to dává, nám dává takovou docela dobrou mobilitku, musím říct. Nekrotek, můžete ho prosím zabít? Děkuji. Trpasíci zdrhají, ale tak dobré, navrbujeme stejně nové. Tak, tady nějaké trpaši jsou. Tady jste vy už nemáte po čem střílet, až tady teda na toho Hiero Titána, toho jako musíme rozklepnout. Zapte toho Hiero Titána. Já ti tady hodím ještě požehnání Hašhuta. Ty máš požehnání býka s velkou hlavou, chlapce. No. Dobrá bitva. Sice tady tenhle skoro zdechnul, ještě nemá dvacku. Ale tím, že náš generál je nejen drsný magič, ale i jako brutální fighter. Tak jsme to nakonec zůstali. A možná nám dokonce nikdo neumře. Já si myslím, že do té poslední vlny to bylo cajku. Tady mě překvapili ty draci z boku, kde se mi dostali na gobliny. Naštěstí goblini moc nevydrží a budu muset vylepšit kurňa. To je to, že jsem tady neměl vylepšení jakoby toho agenta. Protože munice a protože všechno. Dobrá. Dámy a pánové, tohle se by bylo ale pro dnešek všechno. Zase jsem se tady zasekal. Navíc to není dobré pro moje zdraví. OK. Takže. Dostaneme artefakt, dostaneme vliv v konklávě, se myslím, nebo otroky, něco dostaneme, něco dobrého. Což je vždycky super. Jej. Je to tak. Dostaneme vliv v konklávě. $680 kilů. Haha. Ta první armáda neudělá vůbec nic. 500 pracovní síly, no tak to beru 100%. Umřel někdo, ne? Jo. Jo, tam umřeli Lords of Cinder. OK. Tak, vliv konklávě, pokladnice. Pecka. Já jsem se chtěl tady teleportnout. Strong
Ale jakož jsme takhle rozbití, tak si to zajdeme naverbovat sami. A ty vyrazíš dopředu. Sakra. Já bych si mohl vzít nějaké jednotky. Já bych si mohl vzít nějaké jednotky, kterých se chci zbavit. Nějaké ty gobos, to by šlo dát. No nic, nebudu se tady zdržovat, tohle to si pořešíme příště, ale tohle se mi líbí. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.